Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí náš milý host Monika Piloni. Tak jako každý pátek, krátce po 17. hodině. A nyní, tedy dnes, netradičně ze studia Beta, protože technika nám neumožňuje, máme ji rozbitou, abychom vysílali ze studia Kladno. Takže já jsem tímto chtěla poděkovat Vladimírovi, který tady vedle mě sedí. Díky, Vladimíre, že si umožnil tento pořad, který je velice důležitý, protože v Itálii je po volbách a my nemáme žádné informace. A proto jsem požádala Moniku, abychom, byť jsme avizovali, že nebudeme mít pořad, tak jsem ji poprosila, abychom dneska mohli vysílat, protože situace je taková, že nemáme informace. Takže já volám Itálii, Moniku. Moniko, slyšíš nás? Ano, slyším dobře, děkuji. A tím i zdravím vás ve studiu a posluchače. Děkujeme mnohokrát. Takže vážení posluchači, jaká je tady situace, jste slyšeli. Teď tedy půjdeme na novinky z Itálie. Moniko, já tě poprosím, kdybys byla tak hodná a přiblížila nám, jak vlastně probíhaly volby, jak to všechno dopadlo, jak jste uspěli, tak všechno, co je potřeba kolem toho, ty informace sdělit našim posluchačům a tvým přátelům, tak aby to srozumitelně a v celé šíři si mohli vyslechnout. Ano, samozřejmě, musím říct teda ještě na úplně, ještě než teda začnu, že jsem si teda četla některé články i teda v českých médiích a opravdu teda někteří tam teda opravdu vyprávěli takové pohádky, že jsem se to teda, tomu teda musela opravdu smát. A opravdu jsem teda viděla, že ta že opravdu není to jednoduchý pochopit vůbec to, co se tady děje. Proto právě vypracovávám rozbor, který je opravdu sáhodlouhlej, takže to bude jako na čtení teda delší. No nicméně vezmu to asi takhle. Co slyšíme a co vidíme v médiích v Itálii, v televizi, ve státní televizi a v plátcích a v mainstreamu, tak prakticky vidíme tam, jak Di Maio z pěti hvězd se všude kasá a tvrdí všude, jak vyhráli, když prakticky pět hvězd spadlo z nějakých těch 30% někam na 9%, dokonce teda, když se podíváme na procenta, jaký mají v těch krajských volbách, tak je to nějakých 7% jako z celé republiky. Takže opravdu ne, ale oni prostě fakt televizi vyhráli všude, že jo, oni si totiž přisvojují vlastně to referendum, který bylo, jestli teda snížit poslance a senátory nebo ne, ale to referendum nevypracovali sami, že jo, to se vypracovávalo ještě za koalice s Ligou, takže to opravdu není pouze jejich práce, ale nicméně oni vyhráli. Dokonce i Renzi tvrdí, že vyhrál. Renzi, ten všude mluví, chodí, naparuje se, to prostě je úplně neskutečný, jak tvrdí všude úplně prostě s tím svým obličejem, naprosto přesvědčený, že vyhrál, přitom je absolutně irrelevantní jeho výsledek také úplně všude po celé Itálii prakticky skoro nic. Prosím tě, ještě k tomu Renzi mu řekni, to je bývalý předseda PD, je to tak? Je to bývalý předseda PD a je to taky vlastně bývalý premiér, že jo, Itálie, aby jsme teda to upřesnili. A on založil novou stranu, je to tak? Ano, za demokratickou stranu. Demokratická strana je levice, smíchaná s progresisty, liberály. Hlavně je to teda proimigrantská strana, což je absolutně jejich, jak se zdá, největší vlastně článek programu.
A tento Renzi, ten tvrdí všude, jak vyhráli. Dokonce teda k tomu musím říct, že i ministryně, Renziho ministryně za agrikulturu zemědělství Belanová, Tereza Belanová, to jsme se docela nasmáli, protože vyšlo vlastně, že v tom jejím městě, jo, v té Apulii, odkud ona pochází, tak Renzi dostal jenom 48 hlasů. Tím pádem potažmo i ona, že jo. Takže, ale Renzi vyhrál. No ale ono vyhrála i demokratická strana, jak to všude se tady v médiích, v Rai Uno a v těch jako ČT1 a v těch v Republice se tam dočtete, že jo, že vlastně PD taky vyhrálo, jo. Ono je to velice zajímavý, protože PD vlastně za PD jako je ta demokratická strana, oni za, během 5 let ztratili 11 krajů, ale oni vyhráli, jo. Ano. Takže potom si umíte představit, když teda z toho, z ciziny nějaký novináři a někdo sleduje teda vývoj jakoby z dálky a teď vidí prostě tyhle ty jakoby zprávy, tyhle ty, tak jako opravdu si prakticky myslí, že tady vlastně vláda vyhrála, ta vládní strany vyhrály, Hvězdičky vyhrály, Renzi vyhrál, demokratická strana vyhrála, všichni vyhráli, ale prakticky tak, jak už jsem během minulých let jakoby v uvozovkách řeknu, jako kdybych nahlédla do křišťálové koule a říkala jsem, že prostě tato strana jednou zmizí po tom, jak strašně moc škodí a jsou nekompetentní, nerozumí něčemu a tak dále, tak samozřejmě tady vidíme prostě jejich jakoby zánik. Mm-hmm. Jo, ten se prostě děje a nikdo to ne... Jak bych řekla, v těch titulních stránkách, i co jsem viděla v České republice, co jsem se podívala, tak třeba je napsáný Salvini prohrál. A teď je tam napsaný článek, že prostě nedostal, ne, že jsme nedostali to Toskánsko, jo. Mm-hmm. Ale zase nikdo nezná tu historii jako takovou, protože vemte si, že jako dostat něco přes 40% ano. V Toskánsku, je jako ještě před těma dvěma lety něco tak strašně neuvěřitelného, že kdybyste to tam někomu řekli, no tak prostě si bude ťukat na čelo a bude říkat, že to není absolutně možný, protože Toskánsko jako Emilia Romagna, to bylo to samý, že jo, Salvini prohrál, ale tam taky, že jo, v obrovský procento dostala ta Lucia Borgonzoni, sice teda bohužel o málo prakticky potažmo, že jo, se nedostala teda na tu krajskou prezidentku, tak jako Suzana Ceccardi, tý chybělo 8%, že jo, aby teda byla na stejný úrovni jako ten levicovej kandidát, kterýmu nahoru pomohli ještě navíc jako právě těch pět hvězd. To samé se stalo i v tom Emilia Romagna, protože oni tam mají jakoby možnost podpořit, jakoby zakřížkovat jednu stranu, ale můžou podpořit kandidáta z jiné strany. Jo, co třeba my ve Venetu nemáme tohleto možnost v tomto vlastně hlasování, co bylo. U nás prostě, když se zakřížkuje jedna strana, tak se musí prostě vybrat kandidát, napsat kandidát teda z té stejné strany. Ano, to je jak u nás. Mhm. No. Kdežto právě Toskánsko i ta Emilia Romagna tam tu možnost mají, protože to si dělají ty úpravy v tom volebním řádu, ty si dělají právě ty kraje a tam právě mají, říká se tomu v italštině voto disjunto, to znamená, že mohou opravdu podpořit, jakou to udělali hvězdičky, že jo, hvězdičky si zakřížkovaly prostě že teda Movimento Cinque Stelle, že teda hnutí hvězd, no a potom právě pomohli tomu kandidátovi té levice, že jo, to, jako kdyby neměli tu pomoc, tak jako určitě by teda nevyhráli. No nicméně, 40% v Toskánsku, který bylo vždycky rudý,
který právě v posledních letech Lega jakoby právě rozdrtila tu, dá se říct, tu slupku rudou, mm-hmm. že tam opravdu už máme, proto je taky důležitý ten komunál v té Itálii, že právě se dostáváme i teda na pozici starostů anebo do různých rad, jak teda už na komunální úrovni, ale i samozřejmě na úrovni regionální, takže i když jsme nevyhráli, tak to máme to procento obrovský, takže samozřejmě jako do toho zastupitelstva se teda dostali i naši lidé. Ta liga tam jako v těch krajích vlastně prakticky skoro všude má skoro největší zastoupení. Teda procenta. Mm-hmm. Takže vidíte to, že to není jakoby, že by Salvini prohrál, jo. Ano, chybělo nám 8% na to, aby jsme dostali teda Toskánsko. Nedostali jsme Toskánsko, dostali jsme teda města, tam máme starosty nějaký nový a máme teda lidi v radě. Je to škoda, těch 8% je opravdu málo, ale jako je to naprosto revoluční záležitost. Mm-hmm, když bych se vrátila k tomu Venetu, nebo já bych takhle to chtěla ještě opravdu vyloženě vysvětlit takhle, ty krajské volby tady, právě to, aby to lidi pochopili, ty krajské volby jsou v současné situaci považované vlastně nejdůležitější, nebo byly, že ty, co teď proběhly, taky protože právě Italům nebylo dovoleno jít na podzim loňského roku předčasným parlamentním volbám, což si většina lidu samozřejmě přála. A v současné době je u vlády občany nevolená koalice, která zastupuje minoritu země, co se týče konsenzusu. Naopak opozice v čele se Salviniho ligou, která je stále nejvíce jako první strana ze všech. Nejpopulárnější. Ano, nejpopulárnější. Tak vlastně naopak opozice v čele se Salviniho ligou zastupuje majoritu. Jo, absolutní prostě paradox, neskutečný. A Itálie se právě naprosto vymýká všem s tím standardům a proto je nutno znát vlastně historický vývoj situace, protože vše se vším souvisí a nic není tak jednoznačné, jak se může zdát. Tak my jsme nuceni, teda tím pádem, že jsme nemohli jít k těm parlamentním volbám, které nám prostě nedovolili, které by normálně měly bývaly být, tak my to musíme brát prostě opravdu ze spodu a jakoby získávat ty pozice a to je to území právě, co se týče teda krajů a komunálu. Já, že tak nějak skoro všichni to vědí, že já bydlím teda v tom benátském kraji, v kraji Veneto, kde teda vyhrál naprosto jednoznačně Luca Zaia, prezident krajské vlády. Luca Zaia získal třetí mandát a nový plebišit 76,8% dostal vyloženě na své jméno. Do těch krajských voleb kandidovala vlastně ta středopravicová koalice ve Venetu ve složení je volební kandidátka Zaia Presidente, která je vždy složená pouze z členů ligy a ta získala sama o sobě 44,6% a strana Lega Salvini vlastně dostala 16,9%, ale není to to, jak právě zase v různých plátcích psali, že teda Zaia prostě předčil Salviniho ligu, to není pravda. Vlastně ta kandidátka Zaia a Lega Salvini je furt Lega, jo? Jasně. My to prostě takhle děláme. Ano. To je náš styl, to je náš způsob vlastně voleb, bylo to i v minulých volbách, jo. A je to furt liga, není tam absolutně žádnej jakoby rozpor, že by Zaia šel přes Salviniho nebo něco. Absolutně ne, prostě tohle to je náš styl. My takhle kandidujeme různě i v komunálu, takže třeba naše starostka měla, že jo, Georgia Bedin se jmenuje, takže měla Georgia Bedin, pak měla ještě nějakou občanskou, že jo, listinu a pak tam byla listina vlastně ligy, ale všichni jsme to byli my. Mm-hmm. Takhle to prostě funguje. Takže můžeme říct, že vlastně liga jako taková získala 44,6% v tom Venetu.
Což znamená, že Salviniho liga ve Venetu získala vlastně celkem 61,5% jakoby ze všeho. Tak to je dobrá pozice, opravdu. Jo, s tou ligou vlastně. Jo, 44,6% je ta Zahaja a liga 16,9%, takže 61,5% získala vlastně liga takhle v tom Venetu. Některá média právě potom o tom publikovala ty pohádky, že Zahaja konkuruje Salvini, ale to opravdu není pravda. Tu středopravici dále podpořili Fratelli d'Italia, Bratři Itálie, ty dostali 9,6%, no. Liga dostala 61,5%, jo, ještě jenom, aby Forza Italia a Autonomia per Veneto, i když oni si do ta Forza Italia, že jo, ta Berlusconiho strana tam napsali jako to slovo autonomie neschval, protože vědí, že tady ve Venetu prostě chceme tu fiskální autonomii, kterou jsme si v referendu zvolili, tak stejně dostali jenom 3,6%, bohužel, jako ten, ta Forza Italia s tím Berlusconim vedení, ta opravdu jako se hodně snižuje, už není moc důvěryhodná, opravdu nikde nemají moc velká procenta. A ještě tady byla další právě kandidátka Lista Veneta Autonomia, takže tam jako co se týče teda hlavně pro tu autonomii, a to znamená, že teda zaškrtnutý jméno, Zahaja a označení jednu z těch kandidátek, který jsem tady teď jmenovala, tak vlastně ten Zahaja dostal celkem a naše vlastně výherní koalice dostala 77% a to je naprosto skvělý, opravdu skvělý výsledek. Proti nám byl středolevicový kandidát Arturo Lorenzoni, ten získal 15,7% a jeho 5 kandidátních listin zase, jo, byly složeny z demokratické strany, z progresistů, zelených a tak dále, takže dohromady jako i s těma stranama tam právě dostali akorát teda 16,4%. No ale úplně teda nejkrásnější, dá se říct, zpráva jako potom teda vítězství samozřejmě Luka Zahaji je to, že Hnutí 5 hvězd se do krajského zastupitelstva nedostalo vůbec. Jejich strana dostala pouze 2,7%, což teda nestačilo na kvórum, který teda byly u jedné strany 3%. Takže můžeme říct, že krajské zastupitelstvo ve Venetu, co se týče teda Hnutí hvězd, je free. Jo? Takže nemáme ani jednoho zastupitele z Hnutí 5 hvězd a mě osobně to velice teda těší potom teda, potom jak všem to, jak to ukázali jako zrádci, přesně tak. No tak to je výborný. Ano, tady lidé nebo vůbec asi novináři, když nikdy nejdou pod povrch, jsou velice povrchní, takže oni převezmou akorát tady ty řeči, které se někde přečtou mainstreamový a to jim úplně stačí, aby takhle referovali tady o italských volbách, ale ta situace tam je, jak já mám také radost, že to tak dobře dopadlo, byť si o tom psala, že jste prostě že jste tehdy to bylo asi 45 na 70 zastoupení v těch 46 měli jsme vlastně do minulý neděle jsme měli zastoupení vlastně co se týče teda krajské vlády v zastoupení jsme měli 46 vlastně radních. Ale pozor, když Matteo Salvini teda dal tu zprávu, kde teda ještě se vyfotil vlastně s tím nápisem 46 a pomlčka 70, ano. Tak už to není teda 70, je to 74, protože právě ta autonomní oblast velice speciálním statutem Valle d'Aosta, která byla počítaná až ten další den, proto já jsem s tím nevyšla hned a ono to teda je docela pracní, jo, jako to dělat ten rozbor. Nicméně tam můžeme říct, že vlastně liga jako taková ve Valle d'Aosta má největší procento
Liga Salvini Valida Aosta získala 23,90%, což je taky naprostý úspěch, protože ono je to docela zvláštní, jo, ale ono opravdu i tyhle ty autonomní oblasti mývají velké zastoupení právě té levice, té středolevice. Takže tam to bylo levicový furt, anebo tam jsou i takový autonomisti, my jim říkáme, jo, protože jak je to autonomní oblast, jo, takže takový ty autonomisti, co jsou právě pro ty jejich jakoby zvláštním statutem daní vlastně práva a věci, že jo, který jsou samozřejmě výhodnější než teda ty, který ten statut nemá, tak oni byli takový středoví většinou. Jo, nechtějí to brát ani napravo, ani nalevo, takže když vlastně bychom se na to podívali, tak vlastně Lega Salvini má úplně, je první stranou 23,90% nebo 9% a získala tím pádem 11 mandátů, kdežto pak tam máme právě takovou středovou Union Valdostana, tam, takže tam ty dostali 15,8 a to je právě taková ta jejich ta takový ty autonomisti, jak jsem říkala, a ty získali teda 7 mandátů. No pak tam máme Progetto Civico Progressista, takže v tom progresista to už jako samo o sobě říká, v této unii je několik zase stran, včetně teda demokratické strany PD, a ty získali 15,25% a tím pádem dostali taky 7 mandátů. No a pak je tam taková docela zvláštní taková jakoby koalice, aliance, která spolu dohromady teda šla do těch voleb tam. Je tam Aliance Valdostane, Stella Alpina, jo, horská alpská růže, a je tam Italia Viva toho Renziho, jo, který se tam prostě k ním přifařil. A zase říkám, je to takový trošku středolevá, ale spíš středová ta zase autonomní tyhle ty dvě z ty Austy, tyhle ty jakoby hnutí, ta Aliance Valdostana, ta Stella Alpina, ale k ním se přifařil teda ten Renzi a ty dostali dohromady 8,87, ale určitě ne, teda díky Renzimu. Jako jo. To určitě ne. Tam jsou spíš opravdu ty autonomisti. No a pak je tam Valle d'Aosta Unie a ta je taková doleva a ty dostali teda 8,14%, tím pádem mají teda 3 zastoupení. Ta předtím s tím Renzim, s tou Renziho teda stranou, ty mají 4 zastoupení. No a poslední, co se dostala ještě do toho zastupitelstva, je ta pro autonomii a to je zase taková ta středová autonomní, dá se říct, místní takové to hnutí a ty dostali 6,36% a dostali 3 zastoupení. No a docela zajímavý je, jo, to chci právě prodotknout, proto jsem to takhle celý jakoby říkala, ono to bude lepší potom, až to lidi začnou číst, až to budou mít hotový, tak tam ještě taková další věc a zvláštní aliance Centro Destra Valle d'Aosta, jo, takže středopravice Valle d'Aosta. A v této středopravici kandidovala Forza Italia Berlusconiho a Fratelli d'Italia, Bratři Itálie, Giorgio Meloni spolu. Jo? Nešli kandidovat s náma. No a ty dostali 5,68 a to je prostě málo. Dle těch teda zákonů volebních Valle d'Aosta a ty se teda nedostali do toho zastupitelství vůbec ani jeden. Jo, takže... No tak to dopadne, když se trhají hlasy. Jo, to je právě to roztříštění. Ale to je přesně ono, my jsme si to říkali několikrát prostě, že jako bohužel, že jo, nedá se absolutně spolehnout na ně. Takže říkám, naprosto skvělý, jako co se týče teda procent, jako jsme úplně první strana a dá se říct celkem daleko,
před ostatníma, protože 23,9 a za náma je 15,8, že jo, takže tam ten rozdíl je pěkný. I v tom Vále d'Aosta, jo, takže zase to je pro takový to vysvětlení, že opravdu ty věci se nemají tak, jak to většinou je, je v tom mainstreamu daný. Důležitá věc, ano, důležitá věc byl ten kraj Marke, jo, ten kraj Marke, a to dokonce i Marine Le Pen, vlastně předsedkyně strany Národní sdružení Rassemblement National, taky vyjádřila právě radost z výsledku italských regionálních voleb, zejména proto, že právě byla dobyta ta historická bašta levice, kraj Marke taky, a ta středopravicová koalice tam zvítězila. Tam jsme šli vlastně do voleb všichni, tak jak ta středopravicová koalice je. To znamená teda Liga i Fratelli d'Italia i Forza Italia. No a v tom, tam teda se vybral zástupce teda Fratelli d'Italia, protože samozřejmě, když jste v té koalici, tak, tak někde prostě si dá kandidáta jeden a někde si dá kandidáty ten druhý, že jo. Takže, ale co hrozně moc nás potěšilo teda, a myslím si, že je to opravdu velice důležitý, je to, že jsme, že Liga dosadila po 20 letech, kdy tam vládla levice, do města Maceráta, a jsme dosadili, vyhrál tam náš starosta Ligy, jmenuje se Sandro Parcaroli, a je to naprosto klíčové město, protože je to oblast vlastně s obrovským výskytem a migrantů a kriminality migrantů. Ještě si pamatujeme, že na tu rozřezanou Pamelu Mastropietro, tam kvete kriminalita tohoto způsobu, co se týče drog a vůbec ze stran teda těch nelegálních migrantů, naprosto neskutečně, takže tam opravdu ten starosta, ten zdědil teda opravdu, když to tak řeknu, příšernou situaci, dědictví. Ale zase ty lidi tam v tom městě a v okolí budou mít jistě teda šanci teda zlepšit svůj způsob života, určitě co se týče teda ze strany bezpečnosti, no takže mu budeme fandit, protože opravdu nebude to mít jednoduchý, ale je to obrovský úspěch, teda musím říct, že to jsem opravdu ani skoro nechtěla uvěřit. Ano, to je výborné. Moniko, chtěla jsem se zeptat, myslíš si, že i na tom výsledku se právě odrazila, teď si vlastně na to trošku narazila, že se odrazila ta kriminalita páchaná migranty, jak to lidé když jako chápali, že je potřeba se národně orientovat, aby se ta situace tady v tom nezhoršovala, protože ten migrační boom neustále pokračuje. To vůbec to není dořešený, že jo? Takže jestli to mělo vliv teda na ty volby, jak se na to díváš? 100%, jo, mělo to 100% vliv na ty volby, protože slyšela jsem dokonce i teda některý potom, že rozhovory samozřejmě ze stran teda obyvatel, když se jich ptali, jaký teda byly pohnutky, že teda jestli volili teda tu Ligu, nebo jo, a když jo, tak proč, a tak opravdu ta bezpečnost, ta promořenost tý nelegální migrace, drogy a vůbec ta kriminalita, opravdu, když už máte okolo sebe toho víc, tak se vám opravdu snadno nežije. A je to spojený samozřejmě s dekadencí vůbec jakoby prostředí a opravdu ta bezpečnost ta bere za své. Takže určitě to mělo rozhodující roli, bych řekla, v tom jako vyloženě, že teda tam ten kandidát byl opravdu, že vyhrál, že tam byl dosazen teda kandidát Ligy. Moc nám, moc velkou radost z toho opravdu máme teda. Bude to důležitý a hlavně to těm lidem tam přeju. Ono je také potřeba vybírat takové osobnosti, nerodí se jich tolik, aby nebyly profláknutý a to, aby tam nebyly prostě další, třeba nějaké negativní záležitosti, tak není to žádná
Není to lehký úkol vybrat takovéhle kvalitní lidi, aby jich bylo skutečně dost a aby se dali kvalitně obsadit právě na ty nejvyšší posty. Já musím říct, že se mně třeba líbí velice i kandidát středopravice Ligury, když samozřejmě to není kandidát teda ligy, je to Giovanni Totti, který ho známe velice dobře, je to náš velký obrovský kamarád a vždycky moc dobře spolupracuje s ligou už leta, ještě když byl vlastně v Berlusconiho straně Forza Italia, tak to byl prakticky jediný člověk z jiné strany, který byl pozvaný i na tu naší puntídu, když to tak řeknu. Vyloženě na pódium. Jo, takže ten vždycky s náma všude jezdil, i když jsme dělali v jiných městech, třeba ve Florencii, si pamatuju, že jsem ho zdravila. Tam přijeli do Florencie na naší manifestaci. Jo, ten s náma vždycky, a to byl ještě furt u Berlusconiho, takže je sympatický hrozně, je schopný a jako je oblíbený, takže tam samozřejmě svoje teda místo jako prezident Ligurie, tam ho obhájil, taky měl v té koalici vlastně 56,13% jenom jakoby na jeho jméno a potom samozřejmě, když sečteme teda jméno i plus teda označený strany, které v té koalici byly, tak 56,53%. Hmm. Takže tam mu k tomu opravdu moc blahopřeju, protože tam víme, že teda to byl člověk na svém místě, který ten kraj dobře zná a umí ho opravdu velice dobře řídit. Je dobré mít kamarády na těch správných místech, tak v tomhle případě je to velké plus pro ligu. Ano, tento ty Giovanni potom udělal svoji stranu, protože jak už jsem předtím vlastně se snažila trošku vysvětlit, tak on, ta Forza Italia pod Berlusconiho vedením opravdu postupně upadá, mnoho kvalitních lidí odtamtud odešlo, možná i z důvodu právě nespolehlivosti Berlusconiho rozhodování, kde se často právě přikláněl k vládním návrhu, proti kterým středopravice bojuje. Jo? Takže a samozřejmě ty lidi, kteří mají opravdu ten zdravý rozum, speciálně on, který ctí určitou linii, kterou má stejně jako nastavenou jako s náma, s ligou, tak si udělal svoji stranu, jmenuje se to Cambiamo, takže jako něco jakoby změníme. Mm-hmm. Něco, jo, změna nebo tak. Ono jako být s Berlusconim, který je poměrně profláknutý, byl několikrát vlastně, byl to premiér, domnívám se, i Berlusconi. Ano. Takže on ale to vždycky... byly jiný časy. Jo? To byly jiný časy, ano. Časy, samozřejmě udělal svý chyby, tak jako neříkám, že Liga nikdy neudělala žádnou chybu. Naopak Matteo Salvini je tak naprosto skvělej, když to tak řeknu, že i sám on to řekl, že samozřejmě i Liga udělala třeba některé nešťastné rozhodnutí, ale důležitý je si z těch rozhodnutí vzít ponaučení a napravit eventuálně teda, když je vidět, že něco není dobře a ne na tom prostě bazírovat tak, jak to dělá ta třeba demokratická strana, že i když je vidět naprosto jasně, že to je špatně, tak oni prostě budou na tom špatně bazírovat, protože jak jestliže už to jednou takhle řekli, tak to prostě měnit nebudou. Takže i Berlusconi měl svý dobrý časy, dokonce ta Itálie pod jeho vedením se na tom zas tak špatně opravdu nebyla. Některé věci uměl dobře, uměl, jako to se mu musí samozřejmě nechat. Ale dneska už ta doba je jiná, doba se změnila. Pan Berlusconi, že jo, už by si spíš zasloužil jít do důchodu a už prostě není jeho čas takhle.
i když samozřejmě uznávám jeho práci v minulosti, některé věci byly opravdu hodně dobře a někde se samozřejmě splet tak jako všichni. Je to tak, tak mladí lidé ti to nemohou pamatovat, spousta voličů, a ti staří, tak zase už možná, že si to pamatují, ale ty současné problémy jsou o něčem jiném. Mě totiž zarazilo to, když to bylo ještě před volbami do parlamentu, kdy vlastně tam byla taková jako koalice utvořená právě i s Berlusconim. V té době on ještě nesměl být v politice, ale i tak vykřikoval, že 500 000 migrantů, že teda odešle pryč. A potom, když ta vláda vlastně padla, tak víš, mně přijde, že se na něj nedá úplně spolehnout, protože potom říkal zase něco jiného. Je to člověk, který je protřelý politikou, ale není na něj spolehnutí. Ne, není, to jsem právě říkala, že z toho důvodu právě nespolehlivosti spousta těch opravdu dobrých lidí, který tam byli, odešlo. Jako já jsem dokonce, když jsem se bavila právě s lidma z toho Forza Italia, tak já říkám, hele, vy kdyby Berlusconi právě býval, předal třeba to lídrovství tomu Totimu, no tak jako věřme tomu, že dneska by prostě ta Forza Italia opravdu měla velice zajímavý procento konsenzusu, protože on by to uměl jakoby dát nahoru, jo. Ale tím, že on prostě se z toho bydla prostě svýho jakoby vůdčího nehne, ano. Tak a ten čas se prostě změnil, jo, opravdu se změnil, ten čas se změnil a ty věci, které mohly fungovat v minulosti, které on má naučený, tak dneska prostě nefungují. Ano. Takže ty jeho rozhodnutí jsou často rozpoluplný a jsou často jiný než třeba rozhodnutí právě dalších členů té středopravicové koalice, a proto právě ztrácí ty své voliče. Určitě, ono je to umění odejít včas a pan Berlusconi ho neovládá. Ne, v tomhletom případě opravdu ne. Jak říkám, uznávám samozřejmě veškeré dobré věci, které kdy udělal, protože svého času nebyl zas tak špatný, jak někdo třeba tvrdí, ale není jeho čas. Prostě. Moniko, já jsem se chtěla zeptat, volby dopadly tak, jak dopadly v některých, třeba v tom Venetu báječně, ale ono je vždycky umění udělat koalici, vládnoucí koalici. Jak to odhaduješ, že by se Lega dostala právě, nebo vůbec ta středopravice do těch vládnoucích koalicí, že by vytvořili prostě tu vládu velmi důležitou právě v těch jako, krajích? Myslíš, že v krajích? Jo? V krajích. No tak tam je to daný, že jo, počtem vlastně zastupitelských míst. V tom Venetu to je o ničem, protože tam prostě máme většinu, že jo, takže každý se tam prostě dosadí podle toho, jak to je daný vlastně procentama, kolik kdo dostal a tam prostě se bude pracovat. Funguje to stejně jako u komunálu, kdy prostě třeba v tom mém městě máme absolutní majoritu, takže těch pár lidí, který ať by volili, jak by volili, tak vždycky by byli přehlasovaní, tak se jim samozřejmě vyplatí spolupracovat a nebo se snažit přinést nějaký nápady, které by mohly být zajímavé, a i když třeba nejsou naši, tak když ten nápad je v pořádku, tak samozřejmě Liga dělá to, že ho podpoří. Není to o tom, že aby se a priori, tak jak to právě dělá demokratická strana, a priori, že prostě jsme to my, takže se to prostě schazuje, že jo. To se děje vlastně i v Česku, že jo, Tomiovi a SPD, že prostě SPD, co dá, že jo, jsem sledovala, tak prostě to tak dopadá. Mají to tak nějak přibližně stejný, tak jak se, co to se děje tady s tou ligou.
Takže tam prostě liga jako taková není ten článek, který by blokoval cosi. A samozřejmě na u těch kulatých stolů, že jo, v těch radách se snaží spolupracovat na projektech, protože ty projekty jsou tady proto, aby vzkvétal ten kraj, jasně, aby se nabídly služby lidem a zlepšovalo se to všechno, takže tam to není o nějaký rivalitě osobní, musí se to brát prostě tak, jako co je lepší pro to teritorium a pro lidi. Takže takhle to funguje. Takže já se zeptám, tak kolik má Lega hejtmanů, tedy těch šéfů krajů? Kolik jich tak, má? Takhle, my, jelikož kandidujeme samozřejmě vždycky s tou středopravicí, musíme, protože samozřejmě levice, progresisti a další tyhle ty strany jsou vždycky jakoby zcucnutý do sebe, když to tak řeknu, takže vlastně dneska tady je vždycky středopravice a středolevice. Ano. Takže když to tak řeknu, tak vlastně z 20 krajů, 20 krajů jako takových v tom Valle d'Aosta my nevíme ještě, jak se to tam jakoby slepí, jo. Takže já to řeknu přesně, že z těch 20 krajů vlastně, tam jsme říkali, že máme 15 krajů a vlastně ta levice má 5 krajů. Tak no, Moniko, prosím tebe, aby to bylo naprosto jasné, tady jsou otázky, kolik vlastně má konkrétně Lega Matteo Salviniho, kolik má starostů a nebo hejtmanů. Nikoli v koaličních, ale samotná Lega, kolik má hejtmanů. To je totiž ukazatel pro ty lidi jasný. Jo, takže to já budu muset teď spočítat, že já to tady mám. Každopádně v roce 2019 ta Lega, protože ty z roku 2020 se teď doplňují, a ta přesné číslo k roku 2019, tak Liga jako taková, ne, tam je to taky středopravice. Nemám tady přesné tabulky, co se týče starostů. Můžu říct jenom středopravice, že má 500 k roku 2019, ke konci roku 2019 středopravice měla 518 starostů. Teď se to zvýšilo, to číslo se zvýšilo. Já jsem požádala právě o nějaký výčet, aby jsem se nespletla. Tu žádost jsem podala, protože jsem to chtěla právě mít přesně do toho psaného rozboru, aby tam bylo přesně jasný, který teda kolik starostů a kolik starostů je právě vyloženě jenom té ligy, protože já samozřejmě znám spousta měst, ale ne celý Itálie, musela bych to jakoby z těch 518 plus těch nových jedno po druhém vytahovat. To je velké číslo. Říct, že teda, nám se jednalo, Moniko, nám se nejedná o rok 2019. Nám se jedná o rok 2020, o tyto volby, kolik by... Starosty ještě nemůžu říct. Hejtmany, protože byly krajské volby, tak kolik... Takže máme hejtmana... Čistě jenom z Légy. Jo, tak moment, já se musím podívat. Tak. Tady máme Fedriga, Zája, Lombardie, máme tam Trentino, máme... moment, já se musím to tady kouknout. Protože máme 4. My pracujeme vyloženě středový koalici. Jo, takže tam máme prakticky celý ten sever, akorát na konci, tak, Friuli Venezia Giulia, Veneto, Provincia di Trento, Lombardie. Pak tady Sicilie, ne, Bazilika, tak kdo? Moniko, tak je to určitě víc než 5. Ale tak... No, máme to, teďko koukám tam,
jak se jmenuje, z toho, z Umbrie, co byla vlastně naposled, tak no, jeden, dva, tři, čtyři, pět, sami o sobě, no, tady ten je Fratelli d'Italia, jsou dva, pak tam máme vlastně ještě z tý, ze Sardinie, tam máme vlastně takovýho, který jakoby je s Isligou, takže říkám, no, dohromady, je to tam máme, dohromady máme vlastně tady v roce 2020 je 14 jakoby takovejch našich státěch, těch, ještě než teda se čekalo, čeká se na tu AOSTu, tam jsme vlastně nejvíce zastoupení, takže tady máme dvě takové zvláštní autonomní oblasti rozdělený navíc. Pět jich má teda levice. My jich máme prostě 14 plus vlastně dva jsou autonomisti, z čehož teda jako by se mohlo říct 15 jako takových, kde jsme teda nejvíc zastoupení. Z 20 krajů. Ano, z 20 krajů. Tak a to je ten důležitý, to je ten, to je ten důležitý úten. Z ligy je to teda pět, dalších deset to jsou koaliční. Je možné, že jich tam budou ještě další, že jo? A většinu tedy krajů bude mít, proč se ptám, protože Tomio na mě chtěl, abych mu zjistil přesně, kolik Matteo Salvini získal hejtmanu. Já jsem mu slíbil, že až se budeme ten pořad s tebou, že se na to zeptám, proto se na to ptám, já to, takže pět. Já to se píšu, protože ono, jak jsme vyloženě, jak jedeme s tou středopravicí tak, a děláme to spolu, takže my to máme vlastně teď takhle nastavený a já, jak jsem prostě teď dělala, že jo, vlastně ty voltu volební kampaň, tak vlastně jsme to jeli spolu. Takže samozřejmě ten sever, mimo teda toho, mimo té Ligurie, takže tam to vlastně máme v té středopravici všechno. Mm-hmm. Plus potom teda bereme už i ty území ve střední Itálii, kde teda buď je tady ještě Kalábrie, to jsme tam, ne, tam byla silná, myslím, Forza Italia, takže tam jsme nechávali tu kandidátku pro Forza Italia. No. Jasně, no protože v některých krajích, prostě když v té koalici je ta jedna strana populárnější, tak je nesmysl tam za každou cenu cpát svého kandidáta, ne, když určitě, právě ten kandidát z té druhé koaliční strany je silnější. Ano, on je zázrak sám o sobě, jakože že vůbec jako na tom jihu vůbec se nějaká liga volí, jo. Jasně. Protože to bylo nedávno absolutně nemyslitelný. Samozřejmě, když tam, to je právě ta strategie té ligy, že prostě nejde do něčeho, když vidí samozřejmě, že by to mohlo být úspěšnější, spíš v té koalici, že jo? Já si myslím, že je to docela správná taktika, proč se vymezovat proti některým stranám, když si s nima v koalici a oni můžou ten výsledek udělat lepším. Tak jako myslím si, že je to docela rozumné ze strany Salviniho, že takhle postupuje. No, ale samozřejmě potom tam teda ty starostové, těch tam je hodně, jako právě už i ty ligy na místech taky absolutně nemyslitelných, jak já jsem řekla v tom Marke, v té Mačerátě, to prostě 20 let jenom levice, 20 let. 20 let tam nebyl nikdo jiný. To samé v tom Valle d'Aosta, teď máme víc než 20%, jako jsme nejúspěšnější stranou, jako vyloženě. A tam prostě to bylo taky, tam to bylo všechno nahnutý doleva, jo. Takže ono opravdu, když potom dám vyloženě ty tabulky a ty mapičky, tak tam potom vidíte, jakoby, jak ta levice vlastně přichází o všechny ty kraje. Ale oni tvrdí, že vyhráli, že jo? Jako prostě, no, jasně, oni no. Vyhrajou vždycky, jo? I když oni prohrajou, oni přišli prostě za pět let o 11 krajů a hotovo. No, jenže oni mají vlastní média, mainstream,
A takže můžou tímto způsobem klamat, že vždy se to dělá před volbami, že se snižují se volební preference určitých stran a tím pádem vlastně se tak jako manipulují lidi, aby je nevolili, že se nedostanou do poslanecké sněmovny. Že? Ten mainstream prostě má velký vliv na lidi a oni to zneužívají. Ečer, to je samozřejmě, jsem řekla ečer, to v italštině. Tě rozumím. Samozřejmě, no. Jasně, je no. To tak. Bohužel, no, tady možná v tomhle směru by bylo potřeba mít prostě nějaký svůj televizní kanál a po téhle stránce se snažit prostě mít ještě větší vliv na tu populaci. Moniko, ještě když jsme u těch voleb, tak jsem se tě chtěla zeptat, jestli i migranti, kteří měli právo volit, mohla jsi to třeba vidět tam u vás, jestli měli vliv na konečný výsledek? No, já nevím, abych pravdu řekla, jestli měli ten... Tam, kde vítězí ta levice, že... Protože ano, samozřejmě, jde o to, že se to vidí hlavně, teda ono se to vidí na tom komunálu, že jo. Mm-hmm. To se nevidí na tom regionálním, to není na těch krajských volbách, tam to není vidět. To se vidí na komunálu, kde oni můžou volit právě. Jasně. Takže se to vidí právě v těch městech, kde ta levice je hodně zapuštěná, která si je tam prostě hřeje, ty svoje poslední voliče. Ano. Dobře, Moniko, protože dneska pojedeme bez přestávky, ten pořad máme čas do 18.30. A já tedy vyzývám všechny tvé příznivce, posluchače naše, pokud chcete dát Monice nějakou otázku, máte něco na srdci, můžete volat na telefonní číslo 731 720 756, je to do studia Beta, no a nebo samozřejmě také psát SMSky. Takže je to na vás, co si vyberete. Ještě jednou zopakuji telefon 731 720 756 studio Beta. Volejte a nebo pište SMS pro Moniku. Pokud máte zájem jí položit nějakou otázku nebo vás něco zajímá. Takže asi takhle, Moniko. Tak my jsme se domlouvali trošku malinko možná jinak. Akčně jsem to upravila, vyhovuje ti to tak? Samozřejmě. Výborně. Takže pojedeme bez přestávky. Když se dohodneme vždycky, není problém. Ono totiž ještě ty výsledky, ono je to takové náročné, sama na tom pracuješ delší dobu, takže než všechno se srovná, všechny ty výsledky se pořádně takzvaně usadí a lidé si zvyknou na to, v jakém pořadí nebo jak se dostali teda do toho zastoupení, tak je to samozřejmě takové hájené období. A já se domnívám, že do měsíce určitě už začnete fungovat všude, možná i dřív. Jak to vidíš, jak rychle začnou pracovat? Ale oni prakticky už jako ta práce jakoby taková, tak to samozřejmě probíhá už dneska. Potom samozřejmě ty regionální rady se musí sformovat, protože samozřejmě pak tam vlastně mimo teda zastupitelů jako takových, tak tam bude vyloženě ta rada krajská, která bude vlastně volená z těch prvních vlastně, který nejúspěšnějších, že jo, takže tam potom už bude ten jakoby poslanecký mandát, dá se říct, na té úrovni zastupitelské jako takové. Funguje to dá se říct, nezahálí, ale je fakt, že třeba ještě, co se týče tý komunální úrovně, takže tam budou ještě takové takzvané ty rozstřely, kdy teda někteří půjdou
do toho, jak tomu říká česky, balotáž, italsky, do druhého kola, ano. Můžu to takhle nazvat, jo, protože samozřejmě, kdo jako ta majorita musí být přes 40%, tak když není, tak je druhé kolo. Do toho druhého kola a tam už prostě vyhrává ten, kdo má víc, ať je to, i když by to bylo třeba jenom o jeden, že jo. Takže to ustálení není, ale já opravdu, jako pro mě je to důležité, abych tady si vytvořila vyloženě přesnou databázi, protože sama vidíš, že ty otázky na to jsou. Jo? To určitě. Tady třeba, já nevím, třeba co, na tu otázku těch hejtmanů, teď on třeba, nevím, zrovna ta, ty Umbry, my jsme takový, že my jsme schopni samozřejmě dávat, jako když má někdo hodně velký úspěch v tom teritoriu, právě i šanci třeba právě těm nějaký tý občanský straně, že jo, nebo vyloženě třeba i zastupiteli, který je nestraník, jo. Tohle to je naše strategie jakoby do budoucna, kdy samozřejmě na těch teritoriích, které dneska jsou ještě červený, když to tak řeknu rudý, tak samozřejmě hodláme dále rozvíjet právě spolupráci i s nestraníkama, s lidma, který fandí našemu programu, ale nejsou teda zapsaný v žádné straně, ale jsou to třeba lidi, kteří mají už zkušenosti právě s administrací, jako by třeba i jako starostové, a nebo vůbec nějakou třeba prací na úrovni třeba radních, jo, které samozřejmě myslím si, že to, ta strategie je opravdu báječná, protože opravdu v některých těch teritoriích, speciálně v Itálii, kde je to podmíněno také, jak bych to řekla, také, jakou kdo má mentalitu. Tady to je podmíněné vyloženě i tou mentalitou, jo. Tak je potřeba, aby tam byl člověk, který rozumí tý místní mentalitě a jak ty lidi reagují na co. Tady je to opravdu v tom teritoriu úplně jiný. No. Dokáže právě oslovit, někdo mu dokáže oslovit, já nevím, na severu, ale nedokáže oslovit, i když dává tu stejnou šanci na jihu, protože si prostě s těma lidma nerozumí. Prostě tam to funguje jinak. Ono tam... Oni se třeba doberou stejného výsledku, ale prostě jdou na to úplně jinak. Ty lidi jsou na tom tak zvyklí a proto je to nutný a je to potřeba, takže se opravdu jde rozvíjet vyloženě a dál se pokračuje, rozvíjíme právě tu spolupráci s těma místníma lidma i s nestraníkama. Je to nutný. Je, prosto, určitě, tam je takový tradicionalismus určitého stylu životního a oni nejsou natolik přizpůsobiví a nechtějí si ani připouštět, a to je tady konec konců taky, někdo si to nechce připouštět, že ta situace se mění, že nikdy nic není jako konstantní, že vlastně všechno je vývoj a že člověk musí vycházet reálně z té situace, která je nyní, a ne žít ještě, já nevím, z doby před 50 lety, že, kdy to vypadalo, kdy to úplně bylo o něčem jiným, byly jiná rizika, než jsou v současné době, jiná ohrožení, než jsou v současné době. A ti lidé. No. Já ještě teda dodám, jestli můžu, protože tam jsem ztratila vlastně nit, jo, ano. Takže protože to, k té předešlé otázce se to právě váže, co se týče čeho ty hejtmanky, právě ty Donatelli Destezej, která vyloženě byla známá ve svém teritoriu jako člověk velice výkonný a velice právě ta Umbrie taky, že jo, je úplně zase svět trošku jiný, že jo, hory a jiný prostě, jak bych to řekla, chování, anebo spíš potřeby, že jo, než teda ty velká města, je to jiný teritorium, protože je to velice důležitý taky brát i podle toho, jaká je ta geografická část a brát to i z tohohle toho důvodu, tak nakonec vlastně z toho svýho by jakoby nejdřív
působení jako teritoriálního, tak ta je teda teď zapsaná v té lize, takže můžeme říct, že i ona je hejtmankou vlastně ligy, ta Donatella Tezej. Mm-hmm. Tak je to úžasné, to, že jsou tam tak výkonné ženy Italky, že jsou takhle schopné a oblíbené. Klobouk dolů. Je to i senátorka, takže opravdu osoba naprosto na svém místě, bylo to nejlepší, co vůbec se mohlo udělat, protože si myslím, že někdo jiný by opravdu tu Umbrii nedokázal takhle uchopit. Jenom. Určitě. No. Tam je to právě ta důležitost, to, aby ty lidi prostě byli z těch míst a rozuměli si právě s tím svým okolím a s tím způsobem vlastně života, který tak vždycky je to o důvěře. O důvěře to je hodně, to je fajn. No, když jsme tady ještě stále u voleb, tak se zeptám. Moniko, v té době, kdy byly volby, většinou se strany, které jsou u moci, snaží, aby právě v tomto období byl klid z migrací. Jak to vypadalo? My jsme to trošku tady i v té minule nakousli, že vlastně tam vyskakovali z lodi nějací migranti a že vlastně před těmi volbami to poměrně té levici uškodilo, jo? Že bylo takové chování, že vlastně se tam vyloďovali migranti a jak jsem se dočetla, tak stále pokračuje. Nevím, jak teď, když je tam špatné počasí, ale byl ten, to vyloďování bylo skutečně jako takové maximální. To vyloďování pokračuje. Pokračuje. Přeze všechno, ano. Samozřejmě nepomohlo to nijak teda těm volbám tý levice jako takový. Ano. No. Vlastně, jak jsme se o tom minulý týden bavili, že to bylo naplánované, že se nechají zřejmě jakoby teda vylodit až třeba v to úterý po těch volbách, ano, nebo ano, v pondělí odpoledne, protože ty volby končily ve 3. No nicméně, jak oni tam začali skákat do té vody, že jo, tak si vynutili vlastně to, aby byli teda sebraný a odvezený teda na břeh, bylo jich 76 těch, který vyskákali, no a do druhého dne nějakým způsobem teda se potom začalo řešit teda přemístění i těch ostatních na tu karanténní loď Allegra. No a to bylo vlastně 18. v pátek minule, že jo? Ano, a to tam jsme probírali. No, a tam jich právě teda přibylo 346, jo. No, ale jako 19., což byla sobota, 269, 20. v den voleb 667, 21. stále v den voleb 488, no pak se začalo zhoršovat to počasí, takže 22. 126, 23. 71 a 24. máme jich 29, ale to neznamená, že by jakoby bylo, se zůstalo jenom u těch 29, protože v ten den neziskovka CIA s lodí Alan Kurdy vlastně byla odmítnuta u maltských břehů a směřovala teda tím pádem k Francii, aby teda vylodila ve Francii. No a když byla na úrovni přibližně Sardinie, tak samozřejmě Francie začala okamžitě jakoby dělat humbuk a naprosto odmítla to, aby vůbec jako přijeli a aby si teda vzala, teda když sama nabízí, nebo když sama chtěla, aby byly existovaly kvóty a tak dále, tak prostě neexistuje, aby je přivezli, takže tato vláda italská místo teda, aby teda začala nějakým způsobem rozvíjet nějaký dialog a bránila se tomu, aby se teda všichni nelegální migranti zůstávali na území Itálie, tak okamžitě teda
nechala vlastně zastavit tu loď v přístavu Arbatax, kde teda přenocovali a pak se teda jakoby sunuli nahoru a skončilo to teda tak, že je dneska vyloďovali v Olby. Mm-hmm. Jo, takže opravdu neskutečný to, co se tady děje. Samozřejmě liga jako taková proti tomu se bránila, dokonce i teda poslanec, který má teda na starost jako teritorium Sardinie, tak tam prostě sám oblečený, že jo, v saku a v kalhotech, tak prostě nelenil a sedl si tam na zem aby svým tělem bránil tomu, aby prostě byli, aby teda se vyloďovali z té lodě na té Sardinii migranti. No, samozřejmě to jako bohužel nestačilo, i když tam byli samozřejmě lidi, který jako Sardínci, teda, který tam přišli vyloženě manifestovat, že si nepřeju, aby tady ta neziskovka tam udělala vykládku. Dokonce teda, co jsem jako mluvila s lidma nějakýma, protože Sardinie mi je blízká. Ano, to je pravda. Narodil se tam můj syn na Sardinii. Tak prostě ty lidi opravdu argumentovali, že nedávno jsme se bavili o tom, že na Sardinii nikdo nesměl bez testu a kdo odjížděl ze Sardinii, že musel dělat testy, protože Sardinie vypadala jakože celá infikovaná, že jo? Takže jim prostě zkazili úplně celou tu sezónu turistickou, i když to bylo třeba jenom prostě v pár těch hogofogo, že jo. Ano, to jsme probírali, ano. Takže teď prostě lidi tam třeba argumentovali tím, že řekli, tak to jako tak nejdřív jsme byli infikovaní a teď najednou nejsme infikovaní, teď najednou, když přijeli migranti, tak už infikovaní nejsme a už je to prostě bezpečný přístav. Jo. Samozřejmě argumentace vyloženě na místě, protože oni opravdu, jak je vidět, teda prohlašují infikování tak, jak se jim to hodí, že jo. Takže teď se jim hodilo teda říct to, že ty přístavy jsou přímo právě pod tou oblastí Olbia, dokonce je právě taková ta zóna trošku in pro boháče, kde právě bylo to ohnisko nákazy, jo. Tak zrovna tam už jako kdyby nic nebylo, takže teď se jim hodí to, že je to všechno v pořádku, že je to bezpečný přístav a že tam prostě ty migranty vezmou. No, zrovna říkali, že kdyby popojili s tou lodí dál a chtěli je vyložit na Korzice, no tak ty by je teda hnali, protože na té Korzice tam si to opravdu nenechají absolutně ty Korzičani líbit, jo, jako jakoukoliv jako nátlakovou akci. Mm-hmm. Tam týče teda toho jejich charakteru, tam se opravdu jakoby starají o to, koho tam mají mezi sebou. Mm-hmm. No, je to pravda, bychom viděli videa, kde teda se bránili právě tomu velice tvrdě právě migrantům. Je to ale o vládě, o bezubé vládě, která nechává lidi na pospas takovýmto atakům, protože co s těmi lidmi tam, jako to je budou živit na Sardinii, jakým způsobem se o ně budou starat, to půjdou do těch hotelů, těch boháčů. No. To bude ještě zajímavé. Ano, samozřejmě. A zase na úkor vlastně peněz, který třeba měl jít úplně jinám. A zrovna Sardinie není jakoby region, kde by si mohli vyskakovat, protože tam opravdu ta krize vždycky tak nějak s tou prací trošku byla vyšší na tom ostrově. Takže tam opravdu jako... Je ještě problém další, že tam na tu Sardinii, teda na tu jižní části, tam zase dojíždějí samovolně lodě s Alžířanama, z Alžíru, z Anaby. Ano. Takže tam vlastně ta nelegální migrace proudí samovolně neustále. Jo, to je fenomén, který prostě existuje už leta a který se samozřejmě díky prohlášením této ministrů, této vlády a vůbec chování
této vlády a vlády vlastně, která levicová vláda, která byla před Salvínem, tak to chování jakoby vidí jakoby takovou i pozvánku, dá se říct. Jo. No, samozřejmě. Takže samozřejmě těch člunů je čím dál tím víc, protože vědí a vidí, že se jim prakticky nic neděje. No samozřejmě to je jak podaná ruka, že oni to tak berou jako slabost. Jediný, kdo se tomu dokázal postavit, byl Salvini. A Moniko, jak vypadá v současné době soud se Salvinim za to, že bránil vlastně Itálii, tak ano. Je obžalován. Jak tedy vypadá ten ano. soud v současné ano. době? Soud, co se týče teda lodě Gregoretti v Katánii, tak ten proběhne příští sobotu, teda sobotu 3., ne zítra, ale tu další, 3. října. Tak samozřejmě má absolutní podporu většiny obyvatel vůbec této země. Samozřejmě, když teda odečteme takový ty ještě zaslepený, anebo, jak bych to řekla, vypočítavý. To spíš. Lidi, který, no je tam část takových těch zaslepených, ale už menší. A hlavně jako to jsou takový ty vypočítavý. Já jsem měla, mě proběhlo hlavou několik slov, které jako nejsou moc slušný a tak jsem honem hledala další slovo, které by bylo takový jakoby lepší, co se týče teda na veřejný. Jasně, nejsme po desáté hodině. Ale de facto, když si to vezmeme, tak vlastně tyhle ty lidi volí akorát prakticky ten, kdo na té emigrace a kdo na tom neštěstí, který se tady děje v Itálii, vydělává a samozřejmě jejich příbuzný těch lidí a lidí, který teda jim bylo třeba něco slíbeno, že? To, což teda oni samozřejmě umí. Já se domnívám, že tento soud vůbec s tím, že takhle bude probíhat, že ještě zvedne preference Legie Salviniho, Matteo Salviniho, protože je to, lidé to budou chápat jako nespravedlnost. No určitě to chápu. A to vždycky jako pomůže. Jo, vždycky to je samozřejmé, ale není to vůbec jakoby, je to opravdu něco šíleného, že vůbec k tomu může dojít, jo. Ano. K tomu takovému. Tam je prostě ten princip, že kolikrát třeba naopak se dějou zvěrstva, který nenajdou justici jako takovou. Ano. A když člověk jako ze svých funkce v souladu teda s ústavou vykonává svou práci dobře, tak je za to souzen. To je naprosto, naprosto neskutečný. No, tak samozřejmě to bude velký, to bude precedent, to, jak to dopadne pro další směřování svobody v Itálii, okleštěné svobody. Bude to zajímavé a já pevně věřím tomu, že si Matteo Salvini i díky výborným právníkům svůj postup obhájí, právě protože to bylo v souladu s ústavou Itálie. A pevně věřím tomu, že i posílí, že půjdete dál, protože Lega je strana, která dává lidem, občanům Itálie naději do budoucna. Určitě jako je znát vyloženě, že i spousta lidí, který k volbám ani nechodili, který teda se o tu politiku nějak ani nezajímali, tak začínají opravdu konečně jakoby otvírat ty oči a zjišťovat, že teda jako asi nejde už zůstat nečinní. A vím to hlavně teď vlastně v té poslední době, kdy jsem teda byla na těch petičních stáncích ligy, kdy jsem teda dělala pro jednoho kandidáta ligy vlastně podporu, že jo, vyloženě v té jeho kampani, takže jsme byli každý den prakticky na tom stánku a vysvětlovali lidem i jak volit, proč volit a co volit a vlastně jsme toho
kandidáta představovali, takže jsem měla možnost opravdu za ten poslední měsíc, vlastně měsíc před těma volbama, s těma lidma mluvit, ale mluvila jsem i s lidma, který se zastavovali vyloženě pro informace, protože vůbec ani neměli jakoby šajna, že třeba kolikrát neměli, nebyli vůbec ani u voleb nikdy a najednou prostě vidí i oni, že teda možná bude dobře, když teda k nějakým volbám půjdou a aby prostě, no, viděla jsem, dokonce se u mě zastavilo i několik jakoby Arabů s manželkama a s dětma, no, který tam už teda žijou u nás jako opravdu hodně a hodně dlouho. A jo, že i oni prostě některý z nich jakoby chtěli žít prostě trošku jakoby v klidu, protože samozřejmě si uvědomují, že vlastně začneme všechny házet do jednoho pytla, že jo. Dokonce v jednom malém městečku, jmenuje se Malo, myslím, že to bylo v provincii Vicenza, tak tam jakoby radní jeden v tom městečku se velice dobře pracoval za celé minulé období, pracoval velice dobře v otázce teda, nebo měl na starosti teda bezpečnost a ty věci okolo bezpečnosti v tom městě a byl velice oblíbený, ke všem spolupracoval právě se všema, i s institucema, i s kostelem a jako nedělal žádný jakoby rozdíly a tak se tentokrát se stal dokonce teda starostou a jako docela se hodně lidí divili, že on je muslim. Moniko, já tě teď přeruším, prosím tě, my tady máme telefon. Ano. Volá nás někdo dotyčný, takže Vladimíre, můžeš nás propojit? Ano. Haló, slyšíme se? Ano, slyšíme se, jsem paní Ženičko u telefonu Leoš Bučky. Zdravíme, Leošku. A já musím prosit, abych mohl pozdravit Moniku Piloni z Itálie, protože opravdu odvedli skvělou práci a tyto výsledky voleb se mě velice zamlouvají. Ještě dneska to budu oslavovat. Dobře. Dobře. Až Monika... Hlavně si už odpočiní, protože jste před volební kampaní udělali tolik práce, že si taky zasloužíš, aby si trošku odpočinula. Takže tak jo. Budu možná odpočívat 1. října. Tak jo. Dobře, děkujeme za zavolání, Ložku. A pěkný děkujeme. Večer přejeme. Já jsem se, Moniko, ještě chtěla zeptat, jak to vypadá v Itálii s koronavirem. Jestli je to vůbec aktuální? Jak lidé to vnímají, jestli je něco nového, jestli nákaza je u vás, že stagnuje, bylo to takové umírněné, tak zda tato pozitivní situace pokračuje. Tak co se týče teda koronaviru, no tak jsou některé teda teritoria, kde prostě byly vyhlášený teda nutnost nosit ty roušky i venku. Ano. Třeba novinkou je třeba Kalábrie. Předtím jsme slyšeli o Kampánii, že jo? Takže teď i teda Kalábrie. No, stalo se teda, že co jsem tak nějak uviděla, když jsem se podívala na zprávy dopoledne, takže teda nákazy ve školách, co teda v některých školách se projevily, no tak jsou tam teda nějaké karantény, některý se zavřeli, některý se odizolovali, takže je to takový prostě každý den jiný, i když jako na počet obyvatel doteďka, i když se to číslo tak jako všude zvedalo, to nebylo zas tak jakoby vysoký úplně. A hlavně jako je tam teda znát vlastně ta hlavní věc, že opravdu teda doteď nebyli moc lidi posílaný na tu jipku. Ano. Když třeba zrovna tento týden jsem četla článek, kdy teda vlastně na té jipce v jedné nemocnici byla paní, stará paní, jo, přes 80 už teda, a její manžel na jiný jipce v jiném městě,
Syn tento taky dostal, no tak paní tato nepřežila, takže někdo tady hlásil to, že má teda strach, aby se nevrátilo za to, co bylo na začátku, takže doufejme, že ne, ale jako je těžko říct to. Tak u nás ta situace je stále taková jako nepříznivá. Máme, odstoupil ministr zdravotnictví a máme tam bývalého šéfa, hygienika Primulu, který bude na, nebo je už ministrem, ve vládě, tak on je takový přísnější, říká se, že to prostě, že má vojenský drill, tak uvidíme, jak se to bude všechno vyvíjet. V každém případě tady jsou restrikce, jsou tady omezení, co se týká právě nějakých větších skupin, nějakých akcí, kde je více lidí než 10. Tak v této souvislosti myslím, že jsme měli velké štěstí, že náš sraz ještě proběhl jakž takž ještě v době, kdy se mohli lidé scházet. To bylo tehdy do 500. Takže je ta situace tady nepříznivá, je to nepříjemné. Já se na to nemohu zvyknout, ale uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Mně to totiž přijde, že je to všechno tak, že je to řízené, že prostě jaké jsou skutečné důvody, můžeme spekulovat, domnívat se, ale v každém případě dříve, když byly nemoci, které byly infekční, pamatuji si na epidemie žloutenek, tak se to dalo všechno nějak jako eliminovat právě zvýšenou hygienou ve školách a ty nemoce měly i třeba celoživotní následky a přesto se nedělala kolem toho taková hysterie. Ty žáci, kteří tady také jsou někteří pozitivní, že je kolem toho zmatek. A v Itálii, jak jsem se dočetla, asi 400 škol, že teda se to tam vyskytuje, ten covid, ale ty děti to snášejí, myslím, ještě lépe než třeba takovou žloutenku, kdy ta karanténa je dlouhodobější. Tak je to všechno schválně. Je to všechno hodně zvláštní a už je to moc dlouho. Ano. Protože pandemie vždycky byly přece sezónní, že jo? Je to tak, já už jsem o tom mluvila. Chřipky byly sezónní taky, že jo? A tyhle ty věci, které jsou, které takhle jdou furt dopředu, vypadá to nějak jako divně všechno. Člověk už fakt jako neví, co si má o tom myslet. Každopádně, jak jsem už řekla, my jsme tady od února jsme vlastně s rouškou, že chodíme do obchodů a do uzavřených míst, že jo. Samozřejmě, jakmile nějaké srocování venku, roušky a jako lidi prostě stojí v fronty v odstupech a jako nevím, no, na konci toho léta se to v tom červnu, červenci, to bylo takový jakoby hodně, jakože to vyloženě vypadalo, že už to spadne, že do toho, no ale jak se otevřely ty hranice, tak se to zase začalo vlastně šířit, stoupat a tak dále. Jo, ale říkám, ne, nikdo si tak nějak neumí vůbec představit, jako je to všechno hrozně zvláštní. No, nevím, jak bych se k tomu měla dál vyjádřit. Samozřejmě, jak jsem řekla předtím, ten případ, jo, když tamhle v létě bylo jedno nějaký nebo dvě ohniska někde úplně jinde, tak celou Sardinii odstavili, která žije vlastně hlavně z toho cestovního ruchu. A teď, když přijeli migranti, tak už najednou infekční není a už se všechno může jakoby a všechno se to otevřelo. To takový všechno účelový. Aplikují to tam, kde se jim to hodí. Takhle bych to chtěla říct. Hlavně zkouší, co lidi vydrží. Že jo? To je asi. Jo, je právě další tlak. Že jo? To jsou neustálý tlaky a já myslím, že lidé jsou hlavně psychicky už z toho velice unavení
a je tady, hrozí tady nebezpečí, že to fakt jako nebudou zvládat, protože je to dlouhodobá záležitost. Takže asi takhle, Moniko. No, ty příští týden přijedeš, takže my budeme příští, nevím, jestli příští nebo přes příští. Doufám, že bude letadlo. Doufejme. Se něco nezmění, ale tak. A počasí, tak jo, že bude teda přát a že vše teda dopadne dobře, že se dostavíš a že uděláme teda pořad tady živě u nás ve studiu. Moc se na to těšíme. No a přejeme ti, protože my už pomalinku budeme muset končit, protože Vladimír od 19 hodin má standardně pořad a musí se tedy spojit ještě s tím svým partnerem, takže my už pomalinku budeme končit. A já doufám, že všechno ještě v Itálii, že se tak jako došroubuje správně, a že skutečně budete mít těch 15 krajů z těch 20 a ke spokojenosti. Jinak, jak říkal Leoš Budský, děkoval za odvedenou práci i já, bylo to velmi náročné, já jsem obdivovala, jak jsi se věnovala té své činnosti. Je to, říkám, smekám klobouk, seš opravdu člověk na svém místě. Kdybych byla Salvini, byla bych ráda, že jsi v mé straně. Takže asi takhle. Bylo ještě náročný do toho, že vždycky se nám povede to horko, takže to se tam člověk trošku připálí, dokonce i teda v tom září. Ano. Nicméně jako je to hrozně důležitý, takže nastavíme i vlastní kůži. Jasně, to je pravda. Mnohdy to tak platí. Moniko, my pomalinku budeme končit. Vladimíre, já ti předám tady řízení studia. Já se jenom musím s Monikou rozloučit. Já jsem do toho nechtěl zasahovat, protože to je soní pořád. Takže taky bych ji chtěl za všechny národovecké strany a vůbec lidí vlasteneckého smýšlení poděkovat, co si dělala pro Matteo Salviniho a pro vlastence v Itálii. A jsem rád, že jste to přežili ve zdraví. A jinak se s tebou loučím a přeju hezký víkend. A my se ještě domluvíme příští týden, jak to uděláme, protože ty už budeš teda v České republice. Vážení posluchači, loučíme se s vámi ze studia Beta s pořadem s Monikou Piloni. Doufám, že informace, které jste chtěli slyšet, že jste teda slyšeli všechny a příště naschledanou nebo naslyšenou. Moniko, děkuji ještě jednou mnohokrát. Pěkný večer vám všem a tady ode mě je to všechno, takže mějte se fajn a brzy naslyšenou. Naslyšenou.